vzpomínám si na jednu historku, co mezi námi a jim proběhla, kdy tady Mateš Svoboda vlastně už byl druhý nebo třetí rok. A trošku... Trošku už mu narost hřebínek. Trošku už mu narost hřebínek a najednou se nám začaly ztrácet věci, ale vždycky se nám třeba po dvou dnech objevily zpátky a furt jsme přemýšleli, kdo by nám to mohl schovávat nebo brát a nakonec jsme zjistili shodou okolností, že to byl Mateš Svoboda. Pamatuju si, že jsme to nějak neřešili, že jsme to hodili pod stůl a mezi náma pak jsme přemýšleli, co bychom mu tak mohli udělat, jak bychom mu to mohli oplatit. A Mateš Svoboda hodně rád mluvil o autech a vždycky říkal, jaký auto si pořídí a pak přijel jednou s Audi Q5. Jo, měl úplně nový auto, tak jsme řekli, že to musíme využít. A tak jsme se domluvili ještě s naším vedoucím mužstva s Michalem Hubálkem, že během tréninku mu vezme klíče a přeparkuje mu ho trošku dál. A což se taky stalo a pak po tréninku ještě jsme mu tady je vlastně to parkoviště je zabezpečený. Nedá se vlastně tudy jinudy vyjet než bránou, od který máme telefonní čísla jenom my hráči nebo vedení mužstva. My jsme ještě zkusili takový fígl na to, že jsme oddělali ten řetěz a fingovali jsme, že mu ho někdo ukradl. A ono už bylo právě, už bylo po tréninku, už byl večer, už byla tma. A to auto jsme mu přeparkovali asi tady 100 metrů, 150 metrů od toho parkoviště, takže nebylo vidět ani na dálku. A čekali jsme, všichni jsme na ní čekali po tom tréninku, až vyjde a podívá a přijde na to parkoviště, jaká bude jeho reakce. A to už jsme nechávali tomu volný průběh, co s tím budeme dělat, takže. No pak to vzal do ruky Peťa a Mateš samozřejmě přišel v šoku, nový auto asi týden, nevěděl, co se děje. My jsme teda šli za ním, trošku. Co se děje, říkám, že nevím, že to. No a tak začal volat a říkám, to je, přišel Benďa, říkám, už bychom to měli asi říct. Ne, počkej. Takže začal volat a do té doby, než zavolal policajty, kde mu to vzali, tak si otevřel okýnko od Benďáka a říká, máš to zaparkovaný tamhle za rohem. No, já myslím, že jsme tady strávili dobrou čtvrthodinu, dobrou možná půl hodinu, kdy jsme řešili, co se s tím mohlo stát. Když jsme mu ukázali ten řetěz, tak zbledl ještě dvakrát tak víc než předtím. A samozřejmě, pamatuju si, že zavolal na ty policajty, ale my jsme ho típli hodně brzo, aby náhodou nebyl nějaký problém, nebo nepřijeli semka, protože pak už by se to asi muselo řešit trošku jinak. No, a když jsem to viděl, tak jsem si řekl, že budu muset uvést věci na pravou míru a říct, jak to doopravdy tehdy bylo. Já, když jsem přišel do týmu, byl jsem mladý nevinný kluk, no a Martin si mě vzal pod svá křídla, za což jsem byl samozřejmě moc rád, ale později mě Martin začal navádět k různým věcem a k různým vtípkům, jejichž obětí byl většinou Benďák. Já samozřejmě jsem měl k Peťovi velký respekt, jakožto ke staršímu, zkušenějšímu hráči a říkal jsem, že to ne, že to nemůžeme přece si dělat srandu z Benďáka. No ale on mi říkal, to je v pohodě, on to pochopí, hele, bude sranda. No tak jsem si řekl, no dobře, tak to teda uděláme, tak jsem teda mu schoval pár věcí. Musím teda říct, že to byla fakt sranda, všichni jsme se bavili, ale pak přišla zrada ze strany Martina, který
přešel na stranu k Benďákovi a všechno mu nabonzoval, všechno to zhodil na mě, všechno mu řekl, že jsem to byl já, kdo mu schovával ty věci. No a Benďák samozřejmě si to nechtěl nechat líbit a tak začal plánovat pomstu, s kterou mu Martin samozřejmě rád pomohl, protože on byl takový, že to hrál na všechny strany, ze všech si rád dělal legraci, ale vždycky k tomu někoho navedl a pak se jenom bavil. No a tak vlastně tehdy během tréninku pomohl Benďákovi vymyslet, jak mi schovat auto. No a musím říct, že to se jim teda doopravdy povedlo, že tehdy, když jsem přišel na to parkoviště po tréninku a moje auto fuč, tak jsem byl fakt vystrašený a hnedka první, co mě napadlo, když jsem to auto nikdy neviděl, takže prostě volám policajty, no. No ale naštěstí to kluci nenechali zajít tak daleko a pak mi to ukázali, kde to mám, ale musím říct znova, že se mi to fakt povedlo a vzpomínám na to jenom v dobrém, tak jako na všechny vtipky a legraci, kterou jsme si spolu zažili a jsem za to fakt rád a myslím si, že i kluci na to vzpomínají v dobrém, že jsme se společně všichni dobře bavili a doufám, že už teďka se oba dva trošku sklidnili a nedělají si už takové srandy z mladších spoluhráčů. Ahoj. We'll be right back.